Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u 9. dílu ze hry Child of Light. OK, jsme tady, kde jsme posledně skončili, tady v tom krysomyším městě. Aha, tak jsou to vrát je krysa, no. Takže jsou to krysy, nejsou to mouse. Tak jo. Nějaký wow, nějaký věcičky tady jdu, tady, bo jaký udělali kozatici ty. Spousta keců okolo, koukneme se, lock it. Fearless, hele, questík. Open inventory, fiery nectar, ani víš, ani nevím, čemu tady ten, to bude nějaký jakože zastrašit nebo co. Já bych se na ty lektvary měl podívat, potentní dávají 100%, magic v obyčejně to dává 75-70%. Aspoň víte, co dělají ty lektvary. Fíry, jo, to dělá komplet, jako jak život, tak manu. Firefly, to mi doplní bludičku, tady to mi voléčí všechno, tady to revivuje, tak klasika, rychlost. Jo, a tady to redukuje, ale já jsem si zapomněl použít tady to z toho speciálního. Tak jo. Haha. A tady to redukuje prostě Dark Creatures. Co chceš, krysí to? Kill visit a novou lekturu, bla? Takže co pojí? Hello, sorry, Rilla. Jak se máš? One might soul. Zase někam jakože nás pustí. Říká, to popíli. OK, spousta užitečně neužitečných věcí tady je. Spousta to je úplně takový. No dejme tomu. Prostě spousta keců o hovadině. Free trade. To je vlastně ten další questík. Apple. To není ono. Tady to je ono. In the plane at first completed trader challenge. Apple. Mám koupit nějaký, prodat nějaký Apple, nevím. To momentálně dělat nebudu. Prostě jablko se mi prodávat zatím nechce. Co tohle? Můžu očukat? Očekovat. Hello? Nebude vadit, když počoruju? Co? Ne, já zkouším, jestli jsou zlý nebo ne. LA? What the fuck, L? Jakou platform? LUS. What? Co to znamená? Jakou LA? To. Počkej, jako. Nevím, co ti mysleli a. Nepochopil jsem, jakou platformu tady bych měl dávat dolů. Jelikož žádnou platformu tady nevidím. A hele, nějaký super obytný prostor tady bude. Hello, over here. OK, hned tam půjdu, počkej, já si jenom tady chci tady ten diamant otevřít. Tak, nějaký safír. Tam dolů nemůžu se kouknout zatím. Kytička. Počkej, to chci všechno, zůstaň stát. Oh, Secret Passage. To je ten vault nějaký, možná jak o tom mluvili. Co tady to? Potentní Magic Potion, to mi zase doplní všechny Magic Potiony. Co mi povíš? To je nějaký ten. Být či nebýt? Omlouvám se za nějaký trouble nebo co, potřebuju pomoc. Něco. Že koupil tady ten dům a něco, že potřebuje vyčistit dolejšek Small Creatures. Aha. No mně to došlo, že tam mám jít, já už jsem se tam kouknul předtím. Bolmus Inferno. Tak jo, tak mu pomůžem, ne, když už jsme tady. Třeba pokud to nebude nějaký moc krutej enemy zase, ale to bych zase nedal. Ale když je to Bolmus Inferno. Taky si mohl kouknout předem, co si kupuje za ovadinu. Nevidím. Už vidím. Jo, tady to musím udělat jenom takhle, počkej. Já si je někdy vylepším, až bude ta pravá chvíle. Já mám teda tady defeatovat všechny ty creatures, jo, na to se hned kouknu. Aha. No dobře, takže klasika, voda na ně. Asi spíš na tamhle to, já nevím, co umí, neumí.
Ty můžeš to otočit takhle na světlem. Aby to mělo smysl a nějaký damage, jo? Jsou... What the fuck, neříkej, on to stihnul. No dobrý, sice jsem ho interrupnul, ale oni jak jsou naspeedovaný, jak... Zase paralýz, jo, to jsou šmejdi. To jsou všiváci. Já snad začnu zase používat ninja toho, ninja... ninja šaška. Ty já neříkej mi, že budu muset útočit tady na toho, se mi nechce. Ho budu jenom zpomalovat a bude to. Se mi nechce zabíjet toho... Toho velkého mám už rozdělaný. Jo, ten je vodolný. Bacha, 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 bacha. Oh, bacha, bacha, bacha. Bacha, ono by to nemuselo dopadnout taky dobře ještě. Tak, hop. To sejme snad, to musí. No, to zvládne. To je škula. Super. Teď musím zpomalovat tohohle a doufám, že ho tím světlem doubiju co nejvíc. No, no, no. Tak, a teď dáme vodu. Na tohle a interrupt. Ajajaj, nestih. Ježíš, co mají proti tomu malému mágovi? Bacha, on už dostává, ty. No. Uvidíme, jestli přežije. Ano, jen tak tak. Ježišmarja, já jsem bůl. Já zautočil na toho hořejšího. No. Možná všechno špatné pro něco dobré, jak se říká. Ty už pobijeme v pohodě. Tak a... Bohužel nemám... Já mám ohnivý meč a to je pěkně napitel. Možná by nebylo na škodu si tam dát teď ten vodní. Wow, dědula nám level 0 opět. Slečinka taky. Šáša taky. Tak jo. Aha. Tak jsme to tady úplně očistili nějak svegově. Co tady to? Jo, jasný, jestli to můžu zpomalit. Možná ještě něco najdeme tady dole. Jo, on jich tu je ale víc asi. Počkej, já se kouknu do inventáře, jestli je to splněný. Není. Asi není. Není, musí se to všechno, úplně všechno se to musí to volikvidovat. Co ty tady máš ještě, šéfe? To jsou asi nějaký target, ti dám tadyhleto. Tak, já si dám ale asi ty proti... Já si teď dám na ten meč vodní damage. Tak, tohleto chci, to mi zvedá útok všech spelů. Počkej, tady počoruju toto ještě. Do prdele! No dobrý, tak jsem to teď nestihl, že já jsem to neudělal předtím. Ještě ambush, ne? Díky bohu ne. Já ne... Dobrý, to je jenom pouzat, jo. Ach jo, to jsem zvoral. Ale vím, že na tady ty většinou platí instantně světlo na tady ty malý špekonky. Kamenný. Takže uděláme... A s tebou... Počkej, takhle. Super. To se povedlo a interrupnu jim akorát útoky. Bomba. Instantní dead. Bohužel teď to tady budu muset asi schytat. Já je nedokážu zpomalit natolik, aby... Já bych ho asi nedokázal tak jako tak zpomalit natolik. By jsem dokázal zautočit, kdo ví, ale to možná... Uvidíme, buď se to povede, no dobrý, jak se nepovede, ale... Počkej, budeme zpomalovat tohle. Tak. A Aurorko, smažně ho svým světelným tokem. Smažně.
Skvělé. Tyhle, já si jednu ještě jeden útok. To je všivák, on to musí přežít. Tak, ještě jednou no. Pro velký úspěch ještě jednou. Bacha. No a tebe umlátíme ohněm. Nějaký AOE attack, tyjo, to je šmejt. Počkej, takže uděláme klasiku, světlo na tebe nepůsobí, myslím, takže tě hezky takhle postupně sejmeme. A ještě tady wildfire. A to stihnu, když ho zpomalím. Wow, to bylo úplně sexy explozivní. Já myslím, že na ně platí, ne, to asi na někoho jiného platil oheň. Bomba, tyjo, krutě dost XPček, tyjo. Takže v dnešním díle budu snad čistit jenom tady to podzemí, jak to tak vypadá. Ano, zvedneme ti to, nikdo jiný level nemá. Tak. Tepe mi srdíčko. Tak já počkej, použiju tyhle ty healovače, těch mám spoustu, já nevím kolik má HPček, jo, tady to vidím. Bomba. A. Ty magie také, to tam většině s tím nehaluzuju. Mám toho tunu, tyjo, a nepoužívám to. Co jsem to ještě chtěl do pytle? Jo, to okuly si přehodit. Takže tak, dáme si tam ten. Jen nemám. Fagot. Tak dáme water damage. Já bych si mohl vlastně ukraftit, ale lepší. Že? Ano. Ano, já můžem. No. No, tak. Skvělý. Tak a dám tam tenhle. O 12%. Tak a teď se už nebojím ani netřesu před tebou. A on zmizel ten šmejt. To je všivák. Počkej, takže tady to taky ještě není celý vysekaný. Tadyhle. Tak pojď. Jsem zvědavý, co teď se mnou uděláš. Ha? Jsou jenom dva, takže asi udělám to, že tadyhle toho hned usmažím světlem. Tady to budu celou dobu osvětlovat. A ty útoč vodní monsumem. Je úplně hustý, jak zařu. Je úplně hustý, jako takhle. Počkej, já potřebuji, abych ho interrupnul, ale ještě. Měl by stačit obyčejný útok. Přesně tak. Cože? On to vykantroval. Prdel by bylo, kdybych mu vykantroval jeho kantr. No, sakra, to se nepovedlo. Stejně, ale jeho magie je mnohem silnější, tyjo. Toho děduli. A tohle je aspoň... Oh fuck, on to stihnul, to je šmejt kulišnický. Asi tady to všechno pozbírám, to tu nenechám. No nic, tak to do... Učuráme, bacha. Chtěl něco rychlého zakouzlit, aby mě předběhnul. A bylo mu to houby platný 203 Devastation Critical Hit. Bomba. Opět level up. Ono se vyplatí takhle polevlovat, aspoň to bude pak takový kratší a rychlejší, teda kratší a rychlejší. Pro vás delší, ale pro mě snažší pak v late gameu. Kdo ví, co nás čeká všude všechno na konci, kde. Zvláště pokud všechno procházím, žiji. a tak dále. Maximum mana point. On mi chlapec docela chcípá teď. Takže udělám kapinku odolnějšího. Odolnějším. Počíše kapinku ta, že... Tady je to než proběhnu celý, já nevím, jestli je to... To je vlastně obyčejný quest, když tady jenom takhle probíhám. Tady je ta platforma. Tady jsou světýlka, tady to je to, co jsem zastavoval. Tady je na mít nejde ani. Že tam nebyla žádná dark creature. To je vychytávka, tady to používat. Jo, jasný, nic tady nebylo. Honem. Sakra, je všivácký. Ven ten health point se tam válel. No, tady nikam jinam taky nejde, a jdeme tadyhle přes pavučinku.
What the fuck, teď jo. Aha, takže já tam, ah! Já tam musím tadyhle. Aha. Jo, takhle. No to je načasovač a teď už to logicky nestihnu. No jasný. To jsem zase něco podělal. Takže nejdřív udělám tady to. Hop, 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 hop. Teď dělám hop, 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 hop. Dělej, dělej. To zvládnem to, OK. Tu spodní nemělo cenu nějak to. Době, že já se tady moc... To prdínka. Já asi budu preventivně používat tyjo, ty. Naštěstí to nebyl ambush. Oh fuck. Počkej, já ho zabiju tyjo, ale... Musím se vole, musím ho osvětilkovávat. Ty zabijej toho nahoře. Tak. On by mě jinak ještě předběh. Jak ho ty vyrát tu? Papa. To je úplně instantní, to je ústý. Takže já... Zautočíme hezky klasicky vodou na tohle toho plameňáka. A... Počkej, počkej, počkej. Budu radši zpomalovat tohle, i když on ten plameňák je takovej... rychlejší. Teď je otázku, jo, taky, na plameňáka. Tady toho si doděláme v klidu potom. Na něj přece jenom máme takzvaně páky, jak se tak říká. Sakra, on to pořád přežil, to je všivák, všetečnej. No. Ovšem, teď bude možná efektivnější zautočit na tohle, interruptnout ho. Ano, to už bych ho mohl ještě dostihnout a ty zkus jenom knoknout. Přesně tak. Ano, vyjde to. Bohužel sice nedorazil. A sakra, to nebylo takticky dobré. Tohle bohužel takticky nebylo nejlepší, ale sakra, sakra, sakra. Prostě musíme se snažit dodělat spíš tady toho blivejzníka, než tam toho. Tenhle je račatej, nevím, co mě to napadlo, zkoušet dodělávat. Ale on má ten counter attack snad na 100%, jo. Oh, what the fuck, to jsem neudělal absolutně dobře předtím. To jsem neudělal dobře. Bude snažit, když si dáš potion, kámo. To bude pro tebe momentálně více než výhodnější. Nice, aspoň to přežiješ. Ale mě jenom zaráží, že tady ten je úplně nějak... Holy fuck. Ten když se nasere, tak to je špatný. Každopádně už to má za sebou a teď už ho jenom v klidu tady toho... No, tak ne úplně v klidu, ale dorubeme ho. Takže počkej, ne, knopek, takhle hezky wildfire, já myslím, že on nesnáší oheň. Je tomu tak? Oh, dostal sice solidní ránu, ale... Bohužel nic moc. Tak tohle už bylo lepší. Ale já bych se měl momentálně asi dohýlovat kapinku. Myslím, že to bylo... Myslíš, že to byl skutečně last one? Já si nejsem tak úplně jistý, kámo skřete. Teda kámo, bludičko. Tak, hop, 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 hop. Oh, jen tak máme to se řízlo kalhotky. Myšleno, auroře, samozřejmě. Já kalhotky nemám. Ne, počkej, počkej, počkej. Já nebudu riskovat, on tady na mě vyskočí. Já se hezky v klidu dohýluju. A... Tebe taky do healu. On má sice krutě moc x HPček, ale je mu to houby platný. Tak šup. A počkej, počkej, počkej. Tentokrát budu dělat hezky tady celou dobu osvětlovače. O, tak to je trapný. Jsem se celou dobu snažil, že to bude jakoby to, ne. Že na mě vyskočí a ono houby. To znamená, že teda... Hotovo, jestli to dobře chápu. A fakt, nevzal jsem to tak, jak jsem měl. Škoda. Au. Tak, ano. Tak, skvělé. Tady nic víc není zajímavějšího, takže...
Já se zkusím dohýlit. Nice, tohle bylo úplně imba, dalo mi to, napustilo mě to jak dobytek. Mám ten quest splněný? Už tam bylo return, takže já nevím, no, asi si jdu vzít reward. Snad to je OK. Že to je nějaký infektovaný, bla bla bla, těma dark creatures a tak dále. A spoustu můj father něco nějakého bankéře nebo co, mustáš, nevím, něco, já to ne. OK, quest complete. Dobré, splnil jsem to. Tak jo, Magic Stardust dvakrát, tak pro tohle se vyplatí plně ty questy. Permanentně zvedá magii o 3, no. Já tady ty bonusy jenom házím na sebe, já... No to je vždycky, když mám nějaký spolubojovníky, tak vždycky to dávám na main charakter. A co pak bude tady ještě? Oh, lady. Hotel na night. Nějak něco to nevím, pořád mluví o nějakém voltu a takový ty keci. Tady je zase Firefly elixír. OK, a nic víc moc zajímavého tady už není na towerách. Ha, tohle je krvtý. A pádíme teda cestou z města. A odtamtud budeme pokračovat i příště asi. Tady od pana krále, nebo pana boháče spíš. No, uvidíme, co to bude zač. Já vám zatím děkuju moc za zkouknutí, mějte se hezky a zatím ahoj.